Disney Channel je na cestě k vám. Začneme s oslavou. Připravte se na vzrušení, smích s těmi největšími hvězdami a těmi nejlepšími programy pro vás a vaše přátele. Je tu Hannah Montana ve zbrusu nové sezony. Podívejte se na kouzelné zmatky v seriálu Kouzelníci z Waverly. A ty nejlepší filmy na kanálu Disney Channel. Tohle je několik hvězd, které čekají na setkání s vámi. A stačí tam jen být. Disney Channel brzy přichází. Přidejte se.